Vítejte u posledního prázdninového třineckého magazínu. Aktuální zprávy dnes přinášíme z nové Werk Arény. V plném proudu jsou v těchto dnech práce na rekonstrukci vodovodu na Javorový vrch. Ten byl původně postaven své pomocí před desítkami let a byl už ve velmi špatném stavu. Vodovod o délce 1300 metrů dopravuje vodu, která slouží k provozu chat a k zasněžování sjezdovek. Toto je místo, kde se výjimce zhromažďuje voda z pramenů pod vrcholem. Pomocí dlouhého potrubí a čerpadel se dopravuje nahoru, kde se dále rozvádí. A protože ocelová trubka starého vodovodu na mnoha místech netěsnila a byla zanesená, je zázrak, že nahoru ještě vůbec nějaká voda tekla. Dnes je už téměř v celém úseku ocelová trubka nahrazena vysokotlakou plastovou hadicí. Souběžně s ní stavební firma pokládá plastovou trubku na kabely. Vrch Javorovy se vždycky potýkal s nedostatkem vody, takže jsme přistoupili ke komplexní rekonstrukci jednak jímacího zařízení a jednak vodovodu. Teď by měl být podle norem, to znamená v nezamrzné hloubce, a podle pracovníků firmy je vody na Javorovém dostatek, takže teď by neměl být problém ani se zasněžováním. Rekonstrukce vodovodu na Javorový bude stát přes 5 milionů korun a celou ji hradí město ze svého rozpočtu. Stavba má skluz trošičku, protože byly startovací potíže, když to tak řeknu, ale myslím si, že v průběhu září, že by mohlo být hotovo. Rekonstrukce vodovodu není poslední letošní investicí, která vrch Javorový a chatu čeká. Další investice, které tady jsou, tak ty jsou připravovány z nájmu, který platí nájemce. A takovou největší, kterou zaznamenají návštěvníci Javorového, bude rekonstrukce posezení na vrchu Javorovy. To znamená, budou přidány lavičky, bude jednotný typ lavíček, budou tady hrací prvky osezené, bude změna občerstvení a tak dále. A tady, jak jsou ty oranžové zóny, budou nové lavičky jednotného typu. Ano, potom tady je budka občerstvení, je to konzultováno s architektem. Další z investic, která bude uhrazena z nájmu za provoz chaty, bude oprava kamenného obložení více než 100 let staré budovy. Je to chata z roku 1896, je stavěna specifickým způsobem, takže v době, kdy se rekonstruovala postupně, tak byla používána malta a to není vhodné pro toto prostředí. Takže se použije starý způsob a budou se tam vkládat takzvané šíbry, což jsou jakoby takové klíny do stěny, aby bylo bezmaltové spojení. Na Javorovém to i v létě žije. Potkávají se zde turisté, cyklisté i paraglidisti. Javorovy táhne, na Javorovy chodí spousty lidí, hlavně když je hezké počasí, spousty mladých s dětmi. Takže chtěl bych je pozvat, protože opravdu pohled na Třinec z Javorového je nezapomenutelný. Nejbližší akce, která bude, tak to bude zrovna 5. září Beskydská sedmička. Bude to sice procházet Javorovým kolem 11. hodiny večer, ale i tak myslím si, že to bude stát za to a kdo se přijde na ní podívat, tak bude mít nezapomenutelný zážitek. I o letošních prázdninách město rekonstruuje svá školská zařízení. Celkové náklady vyjdou na 20 milionů korun. Na zaplacení oprav se podílí město, školy a část peněz jde z dotačních programů. O letošních prázdninách bylo 8 mateřských škol zavřeno přes celé léto a rodiče tak museli své děti vozit do vzdálenějších školek na území města. Bylo to všechno proto, abychom zvýšili standard mateřských škol. To znamená, abychom zajistili bezpečnost, dostáli hygienickým požadavkům, abychom šetřili energiemi a také, aby byly školky a školy krásnější, estetičtější. Ve 4 školkách, a to mateřské škole SNP, Štefánikova, Nerudova a Máchova, se rekonstruovala elektroinstalace. Jsou to týdny prašné práce, hodně úklidu a hodně starostí, proto ty školy byly další dobu zavřeny. Ve 2 mateřských školách se vyměňovaly rozvody vody a upravovaly se umývárny. Děti se tak mohou těšit na nové barevné hygienické zázemí. Bohužel v mateřské škole Janáčkova jsme toto mohli provádět z časových a technologických důvodů jenom v polovině zařízení, takže 2 oddělení už to budou mít krásné a 2 oddělení prosíme o trpělivost a slíbili jsme rodičům, že
toto bude provedeno určitě v příštím roce. Totéž se provedlo i v mateřské škole v Gutech. Zde se kromě opravy rozvodů vody a kanalizace museli provést i nové stropní podhledy. Pro dvě mateřské školy jsme získali dotaci z životního prostředí na zateplení a na výměnu oken. Za to jsme velmi rádi, protože to jsou docela veliké budovy. Je to mateřská škola Nebory a mateřská škola na ulici Sosnové, kde je více zařízení, nejenom naše příspěvková organizace, ale také církevní mateřská škola Sluníčko a ještě tam má i místnost občanské sdružení. Nejnáročnější rekonstrukční práce se provádějí na jubilejní Masarykově škole. Rekonstrukce vyjde na 3 miliony korun. Polovinu částky hradí město a polovinu peněz si škola našetřila sama. Tam totiž dlouhodobě docházelo k prosakování vlhkosti ze spodní vody do suterénu a aby se tomu zabránilo, tak bylo třeba provést sanaci suterénu a pak bylo třeba oddrenažovat, vybudovat 4 nové vsakovací jímky, aby ta podzemní voda tedy odcházela. Už od poloviny června se na základní škole navíc měnily přívody elektřiny a osvětlení za nové LED svítidla. Systém je úspornější, ale zároveň má vyšší svítivost, takže se v budoucnu ušetří docela značné prostředky. Město o prázdninách ještě opravuje víceúčelové hřiště u základní školy na Podlesí. Rekonstrukce by měla být hotová v září. Všechny mateřské školy i základní škola budou hotové do konce prázdnin. Výjimkou je tělocvična na základní škole Dany a Emila Zátopkových. Rekonstrukční práce, které začaly na počátku prázdnin na ulici Komenského, pokračují v termínu podle plánu. Ulice dostane kompletně nový povrch po celé délce od křižovatky s ulicí Husovou po ulici Okružní v blízkosti náměstí TG Masaryka. S pokládkou nového asfaltu se počítá 21. srpna a 1. září již bude cesta hotová. Příjemnější chůze čeká i pěší. Původní povrch chodníků nahradí po obou stranách ulice zámková dlažba. Přístupové chodníky k domům se budou dodělávat v průběhu září. Ve věku nedožitých 76 let zemřel v neděli 17. srpna po krátké nemoci Vladimír Knebel, třinecký fotograf, amatérský archeolog, astronom a dlouholetý vedoucí hvězdárny Mikuláše Koperníka v Třinci. Vladimír Knebel se narodil 10. října 1938 v Třinci. Od roku 1978 vedl hvězdárnu Mikuláše Koperníka. Založil u ní astronomický kroužek, který se zapojil do celostátní sítě pro pozorování slunce. Astronomie byla jeho velkým koníčkem, nikoliv však jediným. Protože působil v železárnách jako archivář, intenzivně se zajímal o historii Třinecka a regionu a byl také amatérským archeologem. To dokumentuje i naše reportáž z roku 2003 z Archeoparku v Chotěbuzi. Mě vždycky bavila historie a teď, jak jsem v důchodu, tak mám možnost začas tady účastnit se těch výkopů. Je to jako detektivka objevovat něco záhadného, tajemného z té země, no a my jsme tady v takové první linii. Vladimír Knebel také rád fotografoval místní krajinu nebo zanikající chalupy. Díky němu máme k dispozici kresby s podobou Třince před vznikem moderního města, které poskládal do obrazové publikace Ve stínu hutě. Za svou celoživotní činnost získal v roce 2008 cenu města Třince. Poslední měsíce zasvětil Vladimír Knebel průzkumu mohyly v lese u Třince a organizování pozorování slunce a noční oblohy v milované hvězdárně. Ještě 14. srpna povídal dětem o vesmíru v rámci prázdnin. Ve Vladimíru Kniblovi ztrácí Třinec jednu z velkých a přitom skromných osobností. Kdo ho znal, bude na něj vzpomínat s láskou a uznáním. Hvězda třinecké skupiny Noé Miracles pomalu stoupá. V letošním roce kapela dokončila nahrávání své první desky a na konci června ji vydala. My jsme ji s kamerou navštívili na soustředění před prázdninovými koncerty.
Skupina Noe Miracles se dala dohromady v roce 2012. Tvoří ji zpěvačka Noemi Bocek, kytarista Tomáš Valach, basák Filip Kaštura, klávesista Filip Macura a bubeník Samuel Bocek. Během 2 let společného hraní vytvořili dostatečný počet písniček na to, aby vydali desku. Nahrávali ji ve 3 studiích v Polsku, ve Visle, Varšavě a Bělsku. Deska nese název Ponad všechno. Chtěli jsme, že by nazva płyty jakoś podsumowywała wszystkie piosenki i właśnie myślę, że ta nazwa po prostu mówi o tym, o czym są te piosenki, bo na przykład w każdej piosence jest coś, co jest na przykład dla nas ważne, jakieś nasze priorytety, nasze po prostu poglądy. Piosenki są o czymś, co jest dla nas ponad wszystko i chcielibyśmy, żeby każdy po prostu, kto kupi tę płytę i będzie ją słuchał, też znalazł w tym coś, co jest dla niego ponad wszystko. Chcielibyśmy jakoś przedostać się na polski rynek właśnie dlatego, że jasne, że w Czechach po polsku po prostu można grać tylko właśnie na Śląsku i to jest trochę mały rynek. Także chcielibyśmy się przedostać do Polski, żeby jasne, żeby koncertować, no i żeby nas grali w radiach, no to było fajnie. Marzeniem jest, żeby to było właśnie moją pracą i żebyśmy mogli po prostu tylko grać i nic innego nie robić, to było fajnie. Pod texty je ve většině případů podepsaná zpěvačka Noemi Bocek. Autorem hudby je povětšinou klávesista Filip Macura. Hrám na fortepian už od malutka. Má tvůrčost začala właśnie wtedy, kiedy rozpoczęliśmy z zespołem grać. Piosenki powstawały tak, że Noemi za mną przyszła z tekstem, a do tego mnie napadnie muzyka tak, aby to stylowo się działo, aby to podpożyło ten tekst, ta muzyka. Filip studuje jazzový klavír na konzervatoři Jaroslava Ješka w Praze. Poszerzy mi to horyzonty harmonie a w składaniu piosenek, a to się snażymy wkurać do kapeli. No. Wszystkie rzeczy, które się nauczyłem, się snażymy hned wyużywać. A... V repertoáru skupiny jsou i 3 písně s anglickými texty. Jejich autorem je kytarista Tomáš Valach. Pierwsza piosenka I've Come to You, która jest też na płycie, to napisałem w sierpniu chyba 2012 roku i dużo spraw się wokół tego potoczyło i inspiracją dla mnie było po prostu sprawy, które się działy w naszej kapeli. I potem napisałem tę piosenkę i przedstawiłem ją zespołu i w ogóle z początku nie myślałem, że będę śpiewał, czy będę się jakoś bardziej angażował w zespół, to znaczy w sprawie w twórczości. Ale później stwierdziłem, że ta piosenka ma potencjał i to mnie jakoś tak motywowało, żeby kontynuować dalej i pisać dalej. Napisałem też Serca Rytm, polską piosenkę, ale to był utwór, na którym współpracowaliśmy razem, że ja na przykład napisałem tylko zwrotkę i chłopacy domyśleli refren, ale na razie to jakoś tak bardziej naturalnie po prostu pisze mi się po angielsku. Może to jest tym, jakie mam wzory muzyczne. Bardzo lubię słuchać brytyjskiej muzyki. Mają na mnie wpływ zespoły jak Coldplay, czy The Wombats, czy z naszych tutaj Charlie Strait. Nasz producent powiedział, że nasz styl to jest takie smaczne retro. Tak to określił. To znaczy z tego też myślę, że ta muzyka jest bardziej alternatywna, ale jest bardzo łatwa do słuchania. Veškeré informace o aktivitách, koncertech a událostech, které kapela plánuje, jsou dostupné na facebookových stránkách Noe Miracles. Zde je možné se domluvit i na koupi desky Ponad všechno. I o těchto prázdninách připravovali každé úterý knihovníci pro děti večerníčky naživo. Hrané pohádkové příběhy z knížek jsou velmi oblíbené a tak se v lesoparku nebo v kině vždy sešlo několik desítek dětí. Každý pořádný zloděj má čelovku. Já jsem ti říkal, vezmi čelovku.
Já myslím, že jsi říkal, vem játrovku. Knihovníci hrají večerníčky naživo třetím rokem a už neodmyslitelně patří k třineckému létu. V letošním roce večerníčky neohrozilo ani počasí. Pokud pršelo, bylo připravené alternativní řešení v kině. My jsme nadšení z toho, že byl úspěch velký. Chodilo nám asi 150 malých diváků s rodiči, prarodiči a dalšími. Takže řekli bychom, že bylo vždycky plno. I v lese, i v kině bylo vždycky plno. Cílem knihovníků není pouze zabavit děti o prázdninách, ale také vytvořit pozitivní vztah ke knížkám už od útlého věku. Akce je velice úspěšná, myslím, že má i přínos v tom, že doporučujeme dětem další knížky k přečtení, kvalitní knížky pro děti. Za celé prázdniny knihovníci odehrají celkem 7 večerníčků. 6. večerníček byl o dvou zlodějích, které napraví čarodějnice. Dneska hrajeme podle knihy Stanislavy Rešové, která napsala knížku Ježkovi oči a jiné pohádky nebo povídky, takže je pohádku Ježkovi oči. Ne všechny děti dávaly během pohádky pozor, ale v momentě, kdy na scénu vstoupila čarodějnice, celé kino úplně utichlo a mnozí chytali své rodiče za ruku. Klika cvakla a někdo vstoupil do nic. Co to je? I v kuchyňském šelu bylo znát, že přicházející osoba není příliš půvabného zjevu. Celá její postava byla nemilosrdně zahalena, naštěstí, do černého hábitu. Ovšem ta odkrytá hlava stála za to. Velký nos s černými bradavicemi, ostré pichlavé oči, které se upřeně zapodávaly do nezvaných návštěvníků. Já to zjistím, kamaráde, neboj. Dobrý večer, paní, nebo jste snad pán? Mezi dětmi se nenajde nikdo, koho by večerníčky naživo nebavily. Navíc je pro ně těžké vybrat, která pohádka se jim nejvíce líbila. Všechny. Mně se nejvíc líbil Kvak a Žbluňk, protože tam byla vedle mě moje sestřenice a ta držela knoflík. Ježkovi v oči. Děti na večerníčky chodí v doprovodu svých rodičů nebo prarodičů, kteří si prázdninové aktivity městské knihovny cení. Já to podporuju, je to pěkný nápad. Chodíme na každý, buď se mnou, nebo jde s babičkou. Líbí, není to špatný, hlavně když prší, tak je to dobrý. Prázdniny jsou pomalu u konce a knihovníci už odehrají pouze jeden večerníček naživo. 7. pohádku však budou hrát na přání dětí. Příští týden, kdy vlastně nám končí prázdniny a my vždy připravujeme prémiový večerníček naživo a jaký hrát budeme, to ještě nevíme, záleží na divácích, malých i velkých, jaký si vyberou. Mohou hlasovat na internetu, na webových stránkách knihovny. Na 4. ročník večerníčků naživo se můžou děti těšit zase příští prázdniny. A přestože bude k dispozici nová knihovna, pohádky se budou hrát za pěkného počasí stále na trávě v lesoparku. Oceláři Třinec mají ještě před startem hokejové extraligy nabitý přípravný program. Od 12. do 15. srpna uspořádali první ročník Steel Cupu 2014. Třinečtí hokejisté stejně jako fanoušci se pomalu, ale jistě adaptují na podmínky v nové Verk aréně. Společně prožívají zkušební období a přípravné zápasy. Oceláři minimálně výjíždějí na venkovní kluziště. Ve Zlínu zvítězili 6-3. V ostatních zápasech hráli doma a testovali vlastní ledovou plochu a hru v rozměrově nových pásmech. Přece je to všechno nové, přece jenom ty modré čáry dělá nám to problém trošičku, protože přece metr, vlastně 2,5 metru skoro je celkem dlouho. Člověk si na to těžko zvyká, protože když se hodně podíváme, tak hodně jsou offsidy, protože přece jenom ten metr tam tomu chybí, a takže já si myslím, že ta aklimatizace pomaličku probíhá tak, jak by měla, a myslím, že správnými kroky. V minulých letech oceláři museli za kvalitní přípravou na turnaje do zahraničí, na slovenský Rona Cup nebo ruský Kamenný Kvítek. Letos kvalitní soupeři s hutnickými podniky v zádech přijeli do Třince, aby v nové Verk aréně odehráli první ročník turnaje Steel Cup. Do turnajové tabulky mohli organizátoři zapsat sousední Vítkovice Steel, úřadujícího mistra Slovenska Košice a dlouholetého účastníka KHL, ruský Severstal Čerepovec. Slavnostní otevření turnaje obstarali muži stojící za třineckým hokejem a novou Verk arénou, prezident klubu Jan Moder, viceprezident klubu Jan Čudek a předseda dozorčích rad skupiny Třinecké železárny Moravia Steel Tomáš Krenek. První turnajový soupeř Vítkovice pochopení pro oceláře nenašel. Oceláři brankou v poslední minutě
minutě prohráli s Vítkovicemi 2-3. V dalších dvou zápasech ovšem porazili Košice přesvědčivě 4-0 a jako jediný tým Steel Cupu Severstal Čerepovec 4-3. Naprosto vyrovnaný průběh turnaje, ve kterém nakonec tři týmy, Oceláři, Vítkovice i Čerepovec, získali stejný počet bodů, rozhodlo o vítězi turnaje až třetí kritérium podle pravidel turnaje. Při rovnosti bodů nerozhodly ani vzájemné duely a došlo tedy na rozdíl mezi vstřelenými a obdrženými brankami. Toto kritérium nakonec přihrálo vítězství v prvním ročníku Steel Cupu domácím Ocelářům Třinec před Severstalem Čerepovec a Vítkovicemi Steel. Slovenský mistr v turnaji nezískal ani bod. My tady vlastně máme skoro 10 nových hráčů, jo, pár hráčů se vyměnilo, tak on to není taky sranda, aby přišli noví kluci, sedli si hned vlastně s klukama, co hrajou v léně, přece jenom nějaké ty dvojice, trojice se tam krystalizují, tak jde vidět vlastně, že jak to říkáte vy, že postupem času i těch zápasů jde vidět, že ta sernost tam je větší a větší. Přece jenom máme teďka vlastně, pro nás je takový měsíc ostrého trénování na ledě, my se to snažíme brát jako fyzickou zátěž pořádnou, protože přece jenom potom nás čeká hodně perný rok letos. Byla to kvalitní utkání, kvalitní soupeři a čím díl ty line hrajou spolu, tak tím větší šance mají se sehrávat a byly tam momenty, které se nám hodně líbily, ale samozřejmě byly tam i momenty, kdy jsme udělali zbytečné chyby, ale od toho ty zápasy přípravné jsou. Nicméně já musím konstatovat, že ještě se hrou dozadu nejsem tolik spokojený, tam prostě musíme na tom zase hodně zamakat, protože ty branky, které dostáváme, většinou opravdu sami nabídneme soupeři a to se mi nelíbí, ale ta snaha tam samozřejmě je a musím kvitovat, že hráči se snaží plnit to, co chceme, ale ty chyby ještě děláme, ale chceme je odstraňovat a pracujeme na tom. Z pohledu diváků bezesporu nejatraktivnější turnajový duel odehráli Oceláři s ruským týmem z KHL. Po dvou třetinách Severstal kráčel za vítězstvím v utkání i turnaji. Vedl 3-1. Oceláři ovšem v poslední části zabrali a v hektickém závěru převážili misky skóre na svou stranu v poměru 4-3. Tak ten zápas přesně jak říkáte, ten se vůbec nevyvíjel pro nás dobře, protože my jsme věděli sice první třetina 1-1, myslím, že skončila, takže my jsme určitě věděli, že to nebyl jednoduchý soupeř, přece jenom tu KHL nehraje prvním rokem, takže ta zkušenost tam určitě a ta síla obrovská, přece jenom tady dokázali porazit obě dvě mužstva, takže nějakou tu sílu tam mají a my jsme si prostě říkali, i po té druhé třetině, když jsme vlastně to prošli, když jsme vlastně prohrávali 3-1. Prakticky se řekne, že je po zápase, ale my jsme si prostě řekli, že pokud dokáže oni dát dva góly, tak proč bychom nemohli dát my, tak nakonec jsme zabrali, sáhli jsme vlastně tu sestavu na tři liney a myslím si, že v tom závěru jsme určitě měli trošku více sil jak oni. Musím říct, že si myslím, že to bylo opravdu kvalitní utkání, protože Rusové jsou individuálně velmi silní hráči a potvrzovali to i v průběhu zápasu. Trošinku jsme se trápili, ale musím ocenit to, že jsme hráli až do konce i za toho nepříznivého stavu a povedlo se nám zvítězit až v závěru, kdy my jsme teda, musím říct, samozřejmě zariskovali, protože jsme chtěli opravdu hrát na vítězství i v turnaji, nejenom v zápase a odvolali jsme brankáře za remízového stavu. A měli jsme štěstí, že se nám samozřejmě povedlo branku střelit. Velmi dobře se v turnaji ukazovali mladí hráči Třince. V zápasech se prosazovali i střelecky. Podávají ty dobré výkony. Jsem rád, že máme k dispozici a věřím, že i ta loňská sezona jim pomohla v tom, že se mohli trošinku víc adaptovat na tu soutěž. Hlavně Marek Růžička. Budeme zkoušet další mladé hráče ještě, ale co je pro nás důležité, je, že teď máme kam šáhnout a že opravdu chceme těm klukům dát šanci, aby se o to porvali a aby se zabudovali do stálého kádru a je vidět, že ty kluci o to bojují o místo a tak to má být. Ještě před startem extraligy 12. září mají Oceláři před sebou důležitá utkání hokejové ligy mistrů. V konfrontaci s evropským hokejem nechtějí hrát druhé housle. Tak my ligu mistrů bereme velmi prestižně a nechceme tam propadnout v žádném případě, my tam chceme udělat úspěch, ale sám jsem teď zvědavý, jak budeme schopni konkurovat evropským týmům, protože si myslím, že máme velmi těžkou skupinu, chceme uspět, ale půjdeme zápas od zápasu a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Mezi nositele ceny města Třince se v úterý 12. srpna zařadila výrazná osobnost třineckého sportu. Kronikář, archivář, komentátor a propagátor třineckého hokeje a fotbalu Eduard Machaček. Ocenění za dlouholetý přínos pro město Třinec převzal Eduard Machaček s rukou starostky v nové Werk Areně během zahajovacího utkání prvního ročníku turnaje Steel Cup 2014.
Středisko sociální asistence Slezské diakonie v Třinci organizuje další kolo potravinové sbírky. Ta je určena na pomoc rodinám s dětmi, které jsou ohroženy chudobou a hladem. Darovat je možné trvanlivé potraviny s dostatečnou dobou spotřeby jako těstoviny, rýži, luštěniny, sušené mléko, olej a podobně. Potraviny můžete přinést od pondělí do pátku od 9 do 15 hodin na bývalou evangelickou faru ve Starém Třinci do střediska Slezské diakonie. 27. srpna bude v galerii města Třince zahájena výstava Pavly Krkoškové-Bertusové nazvaná Projekt Zahrádka. Autorka v ní představí kresby spojené s tématem zahrady a zahradničení. Výstava potrvá až do 3. října. V sobotu 30. srpna čeká děti velké zakončení prázdnin v Třinci. Uskuteční se od 3 hodin odpoledne v Nové Werk Areně na Frýdecké. Akci doprovodí vystoupení bubenické skupiny Jumping Drums. Star Střinec zve děti i dospělé na zakončení prázdnin. Na letním koupališti bude v pátek 29. srpna připravena spousta zábavy a atrakcí pro děti, včetně občerstvení pro všechny věkové kategorie. Magazín je u konce. Další zprávy uvidíte 5. září, kdy se přihlásíme z našeho televizního studia. Do té doby se mějte dobře a užijte si zbytek prázdnin. Na viděnou.